ku Pour. Petr Zámorský vrací Pourovi. Jakub Pour. Brána Zámorského, krále neprošla, ale je tu ještě dorážka Adriana Holešinského, který 3 minuty a 19 vteřin před koncem prodloužení rozhoduje o tom, že plzeňští dnes získají ten bod navíc a v prodloužení porážejí mladou Boleslav 3-2. Adrian Holešinský využívá přesilovou hru a dává osmou branku v české nejvyšší soutěži a probíhající extraligovém ročníku. Ještě jednou se na to můžeme podívat. Petr Zámorský vypálil od modré čáry. Ten jeho pokus dokázal, prošel jen pouze vyrazit před sebe. No a v celé té situaci se nejlépe zorientoval slovenský útočník ve službách Plzně Adrian Holešinský.